přijď království tvé. Matouš, 6. kapitola, 10. verš. Modlitbu Páně, Otče náš, zná každý křesťan. Učili jsme se ji ve svém dětství, ale je otázka, zda se modlíme v duchu a v pravdě, anebo zda se vůbec modlíme, zvláště za příchod království Božího. Co je království Boží? Lidé se snáze seznámí s církví, jejím učením a řádem, ale pravá známost království Božího schází mnohým i pobožným lidem. Pán Ježíš málo mluvil o církvi. Jemu nade vše šlo o to, aby království Boží uvedl do lidských srdcí, do života, do obecenství lidí. Podmínkou vstupu do království Božího je znovu zrození a nový život. Kam vnikne zrno Božího slova, tam vzniká život. Aby nám pomohlo slovo Kristovo, musíme se jim věrně řídit. Nenarodili se kdo znova, nemůže spatřit království Boží. Nenarodili se kdo z vody a vzducha, nemůže vejít do království Božího. To znamená, že člověk bez sebepoznání, bez pokání, bez novozrození, nejenže nechápe, nerozumí, co je království Boží, nezná jeho tajemství, nemůže do něho ani vejít. Království Boží není světskou říší a mocí. Ono je duchovní mocí a svou podstatou i rozsahem přesahuje všecká lidská království. Celý vesmír, nespočetný sluneční soustav. Všecko to viditelné i neviditelné, hmotné i duchovní, časné i věčné je pod Božím panováním. Jen člověk se svobodnou vůlí pro hřích vypadl z podanosti Bohu a podlehl moci temnosti, knížete tmy, a nemá účast v Božím království. A tak spíje do věčného zahynutí. Vždyť právě proto Kristus umřel a z mrtvých vstal i ožil, aby nad živými i nad mrtvými panoval. Komu je Pán Ježíš pánem, ten patří do Božího království. Jsi blízko království Božího, nebo daleko, nebo jsi již vešel? Dnes se k tobě přiblížilo království Boží v Kristu. Vejdi dveřmi víry v Krista do Božího království a nepřestaneš děkovat, že nás i tebe vytrhl z moci temnosti a přenesl do království milého syna svého Ježíše Krista. Přijď království tvé. Amen.